Čau, já jsem Jakub, vítám vás u mého dalšího videa. A tohle je takový vánoční speciál. Takže vítám vás u mého dalšího videa, to už jsem řekl. Takže tohle je hra Kostík a Pekelník. A co to je? No, to je hra, co jsem vytvořil v Game Makeru. Je to program na vytváření takových jednoduchých her. No, takže určitě v popisku videa bude odkaz na stažení, můžete si ji stáhnout a snad se vám bude ta hra líbit, je to taky má první hra, takže doufám, že nebudete kritičtí a takže co bych o to řekl, proč se to jmenuje Kostík a Pekelník? No, Kostík a Pekelník se to jmenuje proto, protože Kostík je hlavní hrdina. Kostík, jste kostka, tak proto Kostík a Pekelník, to je hlavní boss poslední misi, takže proto Kostík a Pekelník. Takže můžeme se vrhnout do toho, určitě se koukneme do toho, dáme info, takže ano, tady to máme, takže hra se hraje šipkami, full screen F4, tvým úkolem je zabít Pekelník, aby neovládl svět, vyrobil Aquel, přeji dobrou zábavu, ok, to by šlo, teď nevím, jestli jste něco viděli, jestli ne, no tak tam bylo napsané, no, to můžu říct, jak budu hrát, tvým úkolem je zabít Pekelník, aby neovládl svět, to je mi jasné, takže jdeme do toho. A ano, to už je hra, takže tak to vypadá. Jsme hlavní hrdina, kostka, která skáče, je to skákačka. Takže skákáme, nevím, možná se u některých misích zaseknu. Takže dívali jsme se do info, v infu bylo, že hra se hraje šipkami, tvým úkolem je zabít Pekelníka. Taky jasné, full screen bylo F4, kdyby někdo nevěděl, ale nevím, proč to tu říkám. Takže je to vánoční speciál, takže bych řekl ještě jednu speciální novinku. Je to taková skákačka fajná, já vím. Takže hledám hráče, kteří by si mohli se mnou zahrát. No, hráče, kteří by se mnou natočili Backblade 3, hledám hráče, ano, to jsem chtěl říct. Hledám hráče, který by si se mnou zahrál Battlefield 3 Cop, takže ho to budu natáčet, ale nevím s kým. Takže mi napište, kdo by chtěl, akorát musí v tom být nějaká podmínka, že ano. Takže musíte mít určitě nějaké odběratele, nějaké zhlédnutí a taky samozřejmě nějaká nahraná videa. Ano, jak vidíme, takže se nám to moc nepovedlo a ani se mi moc nějak nedaří. No, umřeli jsme a vrátili jsme se na začátek tohohle okýnka, nebo nevím prostě. Tady jsme se. No, vidíte, zase jsme tady. No a jak říkám, můžu se v některých misích občas zaseknout, což doufám, že ne. Doufám, že to nebude ani na více části, protože sakra, protože když se zaseknu, tak. Sakra, tak to může být na více části, snad nebudu moc mluvit, nevím, co zase mluvím, sakra, dobré, to musíme skočit, jo, takže teď tady se připravíme, skočíme, ano, fajně, ano, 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 ježiš, o, oh, je, yeah. Jo, tak, skočíme si tady. O, takže tu už máme skoro cíl, jak vidíme, vždycky musíme dojít k vlaječce. Tak, ano, to je ta nejtěžší mise, která mě vždycky ničí a vždycky se u ní nejdále zaseknu, nemůžeme utéct. Vrátí nás to na začátek, takže doufám, že se tady nezaseknu, radši nebudu mluvit, bude to dramatické. Ano. Dobře, nemám mluvit. Počkej, zkusím to normálně jít. To vyšlo teda dobře. Ano. A ne. Jej. Jej, to zas budou faily. No, už budou Vánoce. Už
co nejbližší době je 23. Jo, teď to točím 23. A jak vidíme, tak půjdeme pomaličku, takže skočíme, ano. Ano. Obávám se, že to neskočím. Snad se tady naštvu. Dobré, to tak nejde, nemím to. Ježiši, to jsem měl udělat vyš ten strop. Jo. Počkej. Dobrý. Já jsem šel pořád rovně, jaj. Ne, sakra. Fakt, tady budou větší faily. Takže. Dobrý. Musíme to dát. Oh my god, snad mě slyšíte hlasitě. Když tak si to zvyšte. Já to dám, já si věřím. Zatím jsem neprojel ani přes druhou překážku. Jak je to vůbec možné? Ano, první. To docela jde, ale třeba ta druhá. No, ta jde. Tak. Jo, máme první patro, tak ještě jednou tohle a máme to v kapsičce. Věřte, že se mi to povede. Jo. Bojím se, že jsem moc blízko a bojím se, že jsem moc daleko. Sakra. To jsem nechtěl, počkej, ještě jednou. Ne? Sokro, proč jsem se nezastavil? Říkám, tohle je jedna z nejhorších misí. Nevím, jestli ji dáte, protože je fakt těžká. Je fakt hardcore. Ježiši, já musím to zvlčit. No. Tak fakt napište, kdo by si chtěl se mnou natočit Battlefleet 3. Hledám hráče. Nemějte hlavně ukřičený hlas. Tak. To dám. O, fajně, půjdu dopředu. O, tyjo, to jsem nějak zvládl dobře. Kamo? Tak, hej, teď nechme... Já to půjdu pomalu, já si věřím. Jo. Kámo. To dám. Skočím to a jsem v cílu. Jo, jsem v cíli. Jsem borec, takže jdeme dál další mise. No. Takže jdeme dál, ne? No, já říkám, jdeme dál se zabít. Ta hra není moc dlouhá, je tak, nevím ani kolik to je misí, sám nevím, takže, a sakra, to není možná, ale to už je lehčí mise, než byla dosud. Jo, mě to snad neskáče, ne? Dobrý, špatný. Nevadí. Jsme zase tady. No. Tak. Tak jsme si fajně vyskakali. Ano. Dobře. Vítečně. Jo, dobrý. Jsem myslel, že jsem se lagl. Tak, fajně. Fajně já. No, tak snad to není poslední. Ten pekelník, on vypadá tak divně. Já jsem si to tak narychlo něco nakreslil. Já jsem ani nevěděl, co jsem nakreslil. Ano, jsme u poslední mise. Tohle je pekelník, dámy a pánové. To je ten boss pekelník. Musíme mu skočit na hlavu, aby zemřel, bouchl a byl zabit. A pokud se skočíme vedle, náhodně názorně můžu ukázat, skočíme vedle a zemřeme, že to jsem ale nechtěl. Takže tohle je poslední mise, takže jdeme ho zabít.
počkáme si na něj a skočíme mu na hlavu a vyhráli jsme celou hru, jupí! Kostky vyhráli nad vládcem pekelníka, ano, to jsme my. My jsme vyhráli. Vyhrál si celou hru, gratuluji si, dobrý. Ano, jsem dobrý, já vím. Ano, a to je celá hra, dámy a pánové, ano. Takže, pokud se vám toto video líbilo, tenhle vánoční speciálek líbil, určitě ho lajkněte, budu rád, nesmírně rád. A to by bylo asi všechno. A napište taky komentář a dejte odběr a koukněte na to celé. Takže to by bylo asi všechno, takže těšte se na Vánoce, hodně dárku mějte, buďte šťastní a veselí, skákejte radostně, těšte se a to je všechno, stáhněte si to, zahrajte si to, buďte šťastní, jak vyskáčete tu těžkou misi. Takže to je vše, těšte se na mé další video, takže to by bylo asi všechno, takže zatím čau.